Takže ahoj, já jsem Morlock330 a je tu další Let's Play z naší nekoneční série na serveru tvcraft.cz. Od minule se nic úplně nezměnilo, jen jsem trošku hrál a nedodělal jsem nikoli tu střechu, to jste mi ani ne... Jo, vlastně to jsem... Ten Let's Play, kde jsem dělal tu střechu, uvidíte vlastně dneska kolem té 3. hodiny a proto to natáčím teď hned, jak jsem přišel, dokud tady mám ještě klid. A tady už jsem dělal normální podlahu, jo, jako jen tak, aby tady nějaká byla. Ale opět to chci doplnit, pokořenit tím tmavým dřevem, protože si myslím, že je to docela takhle jako nemoc nezhledný. Je to prostě to není pěkný. Dále ještě dáme Warp Shop, mimochodem, protože si chci koupit nějaký, mám takovou hnusnou ruku. To je jedno. Aspoň taky koupím 16 redstone, no 17, OK, a kle, 16, jenom kvůli tomu, že si tam si dát ty redstone lampy. OK, jinak tady budu teda nejspíš dneska, aspoň si načrtneme tu farmu, jak by teda měla vypadat, plus minus. A ještě dům. Ještě si chci vzít sekírku, protože teď budeme sekat toto. Sekat ty věci. Jo, mám Raking, Fortune a Efficiency. Vůbec netuším jako proč Fortune. Ale OK. A udělám to takhle, že vždycky tady v rohu bude prostě redstone lampa. A ještě vám to ukážu teda, jak to bude vypadat. Jak to bude vypadat s tím, jak to zakompenzuju to dřevo prostě tam do toho. Tak, tady třeba měl ještě takhle. Takhle. Jasně se nám to osvětlí a nemusíme tady mít ty pochodně. A právě tady bude to tmavý dřevo. Tady dejme tomu zasedat pochodní jednu, je to úplně jedno, aby jsme to tady měli krásně osvětlený. Tak, zase pochodeň. Jinak o víkendu bude taky víc videí, opět tam jako prostě ne víc videí, prostě každý den jedno video, ale budu mít prostě čas natáčet, takže určitě bude nějaký videjko. Ježmarja, to je potřeba mít takhle u sebe někde. A tady bude bílý dřevo a zase to tmavý. Takže jako pruhy, ale on to nebude vypadat jako pruhy, protože to bude vlastně do kolečka. A já to nechci mít jenom takhle opravdu čistě bílý dřevo, jo? To není úplně moc hezký. Tak, ještě to vykopeme tady. Tak. Jak mi můžete napsat do komentářů, máme takový mini hlasování, jestli chcete ještě nějaký let's play čistě z parkouru, nebo prostě já jsme skákali na ten první let's play, tak mi můžete napsat. Nunaždar. Jednu tě přes to okýnko, tak ne. takhle, jo, já si myslím, že to bude vypadat úplně dobře. Tak. A ve prostřed bych teda nechal už normálně to bílý dřevo. Bude to taková zajímavá podlaha, aspoň trošku. Jo, já si myslím, že je to dobrý. No ale zase, když to tak vezmu. Tak tady by úplně dveře nemuseli být. Když to klikání mě štve, jak strašně mám rychlý klikání. Já nějaký bílý sklo chci mít, ne? Určitě. Tady. Že by jsem si tady udělal takovou jako postelovou tu, že jo? Postelovou věc. Tady budou dvě postele. Samozřejmě musel vyrobit, že jo? Tady úplně nemám. Tu farmu opravdu jenom načrtneme dneska, asi nějaký bugino. Jo. Kšá nahoru. Dneska to opravdu jenom načrtneme, protože se nebude tolik času. Ještě musím přesunout tady ten beacon vedle.
A podle mě, co tady dělá ten steak? Co tady dělají ty pochodně? Bordel. Ještě tady začal hrát kámoš. A tomu jsem dával nějaký steak, jenom tak jako aby se neřeklo. Hej, ale já tady nemám vlnu. Ani z dropu nemám žádný, že bych to z toho udělal. Jo. Dobrý, ne? Double chesty prostě. Krasota, že? Tak ještě nás může zachránit tady ten home. Tady se to furt vypaluje, OK. Zachránil nás, vidíte to, je to tady. Tak pět. Aha. Tak nás zachránil dvojnásobně. Jo, takhle se krade. Ten set home si potom dám tady dovnitř. Bez tak nejlepší. Set home nový. A tak ještě dva pressure platy si tady udělám. Jenom teda ven. Dovnitř, když půjdu ti dovnitř, tak to samozřejmě otevřu. A chci udělat takovou jako postelovou tu, jestli mi rozumíte. Ne, to jsem mohl zase nakombinovat trošku. Víte co, já to nechci z jednoho matroše, protože to je docela blbý. Tady bych dal. Jo, Třeba dát celý blok teda. Počkat. A na to postel nepůjde, ale... Tak. Teď tady zkouším různé varianty. No jasně, OK. Se budu probouzet ve skle. Oh. Hej, mazec. Puhu. Ale chtěl bych to napojit, že jo. Kdyby se mi povedlo to pod tou podlahu napojit a mít to jako vypínání. Hej, to udělám za kamerou. Udělám za kamerou to. Tady ty dvě samozřejmě nebudou. Ty budou jako jediný svíči v tom baráku. Nejspíš, možná to tady nenechám. Ale že tady ty všechny, co jsou tady v těch rohách a tady, bych napojil na FPS drop, ne na FPS drop, napojil bych to na jednu páčku a vždycky kdybych přišel domů, tak bych se rozsvítil, nebo prostě večer, protože opravdu teď je krásné světlo, dodává to i právě ten. V 1.8 by bylo vlastně světlo, umělý světlo a denní světlo, je to tam rozdělené v těch statistikách, tak bych si to prostě mohl vždycky jako to... Prostě taky doma zasínáte, že jo, tak bych to udělal i tady. To by mohlo být hodně dobrý. Tady jsem dával ještě tomu kámošovi nějaký věci, mám tady bordel truhlu, což je mě úplně normální. Jo, a ještě mě napadlo to, nejde udělat toto. To je zase ve vzduchu, že jo. Myslím, kdyby se to dalo posadit přímo na to, to by bylo úplně dobré. Ty světla nemusí být vidět, hlavně, že to svítí, že jo. No. A tady by to právě napojilo ten systém, který by musel být vlastně ještě o jednu dole. Ale já si moc neumím, takže. A takhle je to hnusný. OK, takže to necháme takhle. A jdeme si načítnout tu farmu ještě. A já si myslím, že je docela dobrý. Tady sice musíme trošku jako skočit, ale to proto tady máme ty rohy, že jo? Takhle. Dobrý.
Tady právě se to potom rozdělím, to budou mít ty hlavní věci, že jo, tady. Ten krafták možná. Teď jako přemýšlím nad tím krafťákem. To by se mohl dát úplně klidně tady jako. Úplně do pohody. A tady ty restou lampy tady asi nebudou, jo, protože krafťák, restou lampa a dřevo. To je takový jakože přehlídka bloků spíš. Tak dáme si to všecko sem, i když se nám to sem asi nevejde. To nám nevadí. A stejky tam nějaký jsou ještě, no že jo. Je to nějaký zalagovaný, ale to bude server, protože mě internet jede úplně v pohodě. No jasně, to říkám. Dejme tomu, že tady vždycky povede nějaká cestička k tomu vybranému tomu, tady teda bude ta farma nejspíš, tady potom dál se bude chodit rybařit tady, ta rezidence je někam až tamhle na druhou stranu, tady by třeba mohlo být nějaký molo, tady by se rybařilo. Jo. Určitě jeden díl bude určitě výhradně rybaření, když to jako tady zrovna nepotřebujeme, ale o takový oddychový díl prostě, jo? Že my se tady prostě sedneme, něco si zarybaříme a nebudeme vůbec stavit, nebudeme nic dělat, prostě jenom tady budeme rybařit a nějaký třeba sklízet farmu a takovýhle věci, jo? Prostě nechci jeden díl opravdu nic dělat, takže to bude takový jenom oddychový díl. Samozřejmě to tady ještě musím doosvětlit, doupravit tady ty skály, že jo, protože tady to není úplně hezký, takže to, do toho se potom vrhne v příštím díle. A baráček si myslím, že docela dobrý, na to, že neumím stavět, tak se docela poved, bych řekl, takový z výraznosti tady to, takový výraznosti tady. A možná mě ještě něco napadlo. Já jsem jí zabil rukou, tu slepici, jasně. To jsem tam dole nedal, zase já debil ještě to, jo. To je ta. Já jsem si říkal, že bych byl takový idiot. To tam samozřejmě nebude, protože to vypadá hnusně. Tady mám stack. Nepočka se dělají takhle. Možná už víte, co mě napadlo. Kdo ještě tápe, tak... Hej, what the fuck, to je zabugovaný, vidíte to zabugovaný? Koukejte, jo. Teď se třeba nebude sekat, jo. No, teď zrovna ne. To nejde na to na sklo, to nejde, jo. Proč to jde tady? Tohle to nejde na sklo, jo. To je blbý. Víte to, že bych to dal na sklo. A když to nejde, tak se s tím lámat nebudu. Asi tu farmu necháme na příští díl, bych řekl. Ať zase neuděláme nic z polovinu tam toho. A navíc je ten server nějaký zalagovaný. To se mi ani do toho nějak moc nechce. OK, já se teda sám pro dnešní díl loučím. Nic jsme si se neudělali, ale to je tím, že prostě vidíte to, jo. Internet jede v pohodě, To vůbec není internet, ten spíš to je o ten server, no nějaký zalagovaný. Počkáš, tady třeba bude méně lidí, tak ten další díl natočím někdy z rána, zítra. OK, já se s vám pro dnešní díl loučím. Pokud se vám video líbilo, zanechte like, pokud na dislike napište, co bych měl zlepšit. A pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám moje videa, tak dejte i odběr. A pokud chcete být informováni o dalších videích, tak dejte i like na moji facebookovou stránku. Mějte se hezky, užijte si víkend, zítra další video. A tak, mějte se hezky a ahoj.